15. Počkej tam parád, vypočkej ty blbičku. Dobrý den všem, vážené dámy a pánové, budu mluvit. Já jsem do politiky nechtěl, vy jste mě zbrodili. ODS a skorumpovaný Kalousek, ty bol korupce. Pane ministře, já prosím, aby jsme nesklouzávali do osobních vztahů. Jo, pomoci. Čapí hnízdo. Jsem miliardář, jsem babiš, jsem rase, jsem babiš, jsem nepřítel, jsem babiš, držu, nekradu, nejdu nikomu na ruku, já nelžu. Pojďem, sakra, půjdeš do průvodu a já mám takhle do prdele.
vážení a milí pozůstalí. Po roce jsme se zde sešli k dalšímu rozloučení. Převeliká rána postihla naši chasu. Jsme tu, abychom pochovali nebožku Basu. Poctivě hrála v kdejaké prdeli. I tancmistři ji rádi viděli. Basisti celý rok ji trápili. Málo kdy střízliví, většinou opilí. Smyčce nedrželi rovno. Tak proto teď mají hovno. Žádej nechví jako já, jak se všechno sobě hodí. Žádej nechví jako já, jak se všechno rýmuje. Kolo hovno rovno, jak se to rýmuje. Kolo hovno rovno, jak se to rýmuje. Protože trápení nešlo vydržet, rozhodla se Basa sama opustit tento svět. Její poslední struna praskla před chvílí. Tak je teď na nás, abychom ji s podstami pohřbili. Dneska máme velký smutek. Odchází nám Basa, roní slzy staří, mladí, ba i naše vláda. Tu ale netrápí asi Basi odchod. Spíše hledí, kde co šlohnout. Jak přilepšit si více té naší slavné polnice. Jak se hnat víc makáčů, když je tolik flákačů. Boží, co tady, co se milujete, co tady kuříte? To je samozřejmě fakt, či maká. To je samozřejmě hodně jako lackovina. Ano, do toho. Ty půjdeš, půjdeš, ty půjdeš, půjdeš. Já než se Basička na věčnost odebere, poprosíme ji o pomoc od naší svízele. Ochraňuj nás, Baso, od přemíry seriálu v televizi Nova. Kdo se na ty bláboli má dívat znova? Ochraňuj nás, Baso! Od zaplavení trhu erotickými šudlátky, které se dají koupit i na splátky. Ochraňuj nás, Baso! Od levných pracovních sil, ze kterých by se jeden tak akorát zblil. Ochraňuj nás, Baso! Od používání EET pokladem, abychom nepřišli na buben. Ochraňuj nás, Baso! Nesem vám EET, poslouchejte. Všichni, co krádete, pozor dejte. A i vy čistí buďte si jistí, a i vy čistí buďte si jistí, zkrachujete. Andrej, páně, nám to sám přikázal. Když se všem ve sněmovně ukázal, účtenku dá ti neprodlévat ti, účtenku dá ti neprodlévat ti, hned rozkázal. Myšlenka večera. Kdo ustavičně pracuje bez oddechu,
může se stát nejbohatším člověkem na hřbitově. A nyní odpustme naši hříšnici, že chlámu svedla naši vesnici. Mnohdy nám příšerně vrzala a to nás hodně nasrala. Jindy zase samou radost činila i rozhádané lidičky zblížila. Bavila nás co nejvíc, teď my ji zapijeme z plných plic. Zemědělci? Pokladna se musí napít, momentík, jo? Tam. Takže znova. Víte, kdo jsou nejúspěšnější zemědělci? No přece Němci! Umí posrat celou Evropu pouze s jednou krávou. A víte, proč kohout kokrhá, když všechno ještě spí? No protože se probudí slepice a nemá kohout šanci otevřít zobák. A jestli pak znáte, jak začíná kuchařská kniha cigánů. No přece ukradneš tři vejce! Nepokradneš, Krišová. I prkvernosti. No to se brá někdo jiný. Přeci to mi k večeři. Přátelé, mládeži, tak také rada pro vás. Neproklínej učitele, ani na ně neber hůl. Síly hochu v mládí tele, stáří v tebe bude vůl. A děvčata, máte pocit, že nemáte postavu do plavek? Choďte se koupat nahé a problém je vyřešen. Vasičko, odpočívej v pokoji. Náš smutek se do Velikonoc zahojí. Kropím tě rumem a becherem. Sami se potom ožerem. Kropím tě taky pivem. Loučím se
a poslední s Bohem. Ještě spí a spí a spí, zámejší mluví. Žádný princ tam v lesích ptáky neloví. Ještě spí a spí a spí, dívka zakletá. Lůžka jí planá, růže rozkvětá. Se smáte říká, aby s důvěrou šli spát, klidně znát, že se dům promoucí a ta kráska procentá. Zatím zpítám dál, zpítám růží. Jménem smutečního výboru tělovýchovné jednoty Hovora děkuji všem přítomným za zdárný průběh večera. Tak jak nás tu vidíte, loučíme se na pitě. Neboť přízlivý nás nikdo nedostane. A skvělá skupina Akcent nám k tomu zahraje. Basička odešla na zasloužený odpočinek. My se však pobavíme u plných svinek. Pánu zaplat všem sponzorům, co přispěli ke všem darům. Zapějeme si nyní spolu, že za rok hurá na basu nahoru! Leave for every piece of you. Don't underestimate.